Hezký den u sportu. Fotbalisté Třince odehráli v sobotu 22. května poslední domácí kolo Fortuna Národní ligy proti Blansku. V klíčovém utkání jara zvítězili a v roce oslav 100 let fotbalu v Třinci Národní ligu pod Javorovým zachránili pro další fotbalový ročník. V neuvěřitelně vyrovnané tabulce Fortuna Národní ligy to neměli třinečtí před zápasem s předposledním Blanskem vůbec jednoduché. Dozadě stále popichovala špička sestupového Damoklova meče. Porážka v tomto klíčovém utkání jara by znamenala velké potíže a ty si nechtěl v roce oslav třineckého fotbalového století nikdo připustit. Zisk minimálně jednoho bodu pro záchranu ligy byl nejvyšší prioritou. My jsme věděli vlastně dopředu, že nás nečeká nic lehkého. Naším úkolem bylo vlastně hrát s nulou vzadu. Protože to znamenalo vlastně, že když budeme minulou vzadu, že zůstaneme určitě druholigoví. Hrát vždycky s nulou vzadu je trošku riziko, protože člověk může udělat nějakou chybu, nebo soupeř může vystřelit z 30 metrů, trefit to, ale věděli jsme, o co hrajeme a myslím si, že jsme se tak tomu v tomhle zápase postavili a doufám, že to bylo vidět. Snaha zachránit Národní ligu byla skutečně na výkonu domácích fotbalistů vidět. Z mírné herní převahy už v 8. minutě vytěžili víc než dobrou gólovou příležitost. Zákrok hostujícího brankáře Chmela na hranici pokutového území mohl potrestat Hýbl, kdyby jeho střela byla o centimetry přesnější. Ani předposlední sestupem ohrožené Blansko, které ohlásilo již dříve odchod z druhé ligy bez ohledu na konečné umístění, nepřijelo do Třince jen bránit. Soupeřovo zakončení útoku hlavou v 19. minutě jakoby podráždilo nepsané pravidlo nedáš, dostaneš. Prakticky z protiútoku se třinečtí propracovali k rozehrávce standardní situace. Weber k radosti většiny přítomných na stadionu Rudolfa Labaje poslal míč na branku a ten s dávkou štěstí propadl až do sítě na vedení Třince 1-0. Domácí kuli ještě horké železo. Za dalších 14 minut přidali další trefu. Na polovině soupeře narýsovali rychlý break. I když nebyl nakonec tak přímočarý, jak by se zprvu mohl zdát, hrubá chyba stoperů Blanska nabila Stáňovi, který měl jednoduchou práci zvýšit na 2-0. Dvoubrankový náskok Třince se propsal do hry ve druhém poločasu. Klidnější kopačky domácích lépe kombinovali na rozdíl od hostů z Blanska. Jejich brankář ve 52. minutě málem přispěl svou chybou k dalšímu gólu. Svěřenci Františka Straky odehráli utkání zodpovědně a jen v závěru utkání dovolili hráčům Blanska, aby byli nebezpeční. Snad největší příležitost druholigového nováčka v 88. minutě znehodnotil obranným zákrokem kapitán Bedeč. Třinec porazil Blansko 2-0. V tom prvním poločase vlastně ten první gol to byl vlastní, takže tam nám trošku soupeř pomohl. Důležité bylo, že jsme přidali ten druhý gol, možná kdyby jsme přidali v tom druhém poločase ještě třetí, tak by to bylo možná ještě klidnější, protože tam vlastně byly tam dva závary, kdyby soupeř snížil, tak asi je to prostě nepříjemný. My jsme nechali Blansko hrát, my jsme viděli, že musí přijít. My jsme čekali, měli jsme trpělivost, dali jsme druhý krásný gol, měli jsme tam ještě další šance, které jsme ještě nakonec mohli teda zúročit, a i tak veliká dobrá defenzíva podpořená Jirkou Adamuškou v bráně. Super, klobouk dolů před tím, že jsme to takhle dokázali právě dotáhnout. Ten zápas byl nesmírně náročný. Po té psychické stránce, a jinak tak po té fyzické stránce, já si myslím, že kluci po té zimní přípravě mají opravdu jsou nabušený. To mě těší, ale hlavně ta psychika, hlava, to dneska muselo být základ číslo 1, to dneska ukázali v plné míře a naprosto zasloužená víra. Třinečtí v tomto utkání potřebovali minimálně bod. Pro jistotu zvítězili přesvědčivě a kolo před koncem fotbalového ročníku s covidem Národní ligu pro třinecký fotbal zachránili. Obrovská úleva, radost, poněvadž jsme tu misi dotáhli do konce a já jsem strašně moc rád, poněvadž jsme si ji zasloužili. A nebyla to jednoduchá situace, když člověk přicházel 0 bodů 2-13 skóre, tak to bylo hrůzo strašný a něco jsme nastartovali, v té jarní části nám chyběla lehkost, je pravda, že jsme hodně zapracovali na fyzické kondici, možná, že to byla i ta příčina toho, že kluci nebyli tak fresh, jak si říká. Já jsem rád, že jsme víceméně sáhli do jiného rozestavení, to taky asi zahrálo velikou roli a pak se nám postupně ještě uzdravili kluci, kteří třeba byli i marodi. A jeden z těch strůjců toho je samozřejmě i Bedeč, který opravdu pak
naskočil do toho nového systému. My jsme spolu hodně diskutovali, ale ať už to byl Haby nebo Habusta, ať už to byl Ríča Vaněk, ať už to byl Sami, který měl výbornou sezonu. Bohužel v té jarní části jsme dopláceli na jednu věc a na to, co já jsem hodně moc spolehal, spolehal jsem na naše střední útočníky, a to byl hlavně Tyžany, který jsme dělali, a to bylo asi pro mě to největší zklamání, to vám říkám na rovinu. A pak si myslím, že přišla ta správná volba se Samim, který to sehrál výborně a celkově ten mančaf se hodně pak stabilizoval a uhrál to setrvání v lize, a to je zároveň hozená rukavice pro ně, ač určitě ten mančaf má na něco jiného, než aby hrál o záchranu. Sezóna nebyla pro třinecký fotbal jednoduchá. Spadnout z národní ligy v roce, kdy klub slaví stoleté trvání jako jeden z nejstarších sportovních klubů v Třinci, by bylo přinejmenším nešťastné. Kouč Straka svou misi s hráči splnil a mnoho věcí zlepšil. Herní systém, organizace, taktická disciplína, sebevědomí, tohle to jsou všechno atributy, které do nich musíte dostávat, ale sami kluci musí chtějí, sami kluci musí se o to postarat, to není o trenérovi. My uděláme svůj job, ale oni pak jdou na hřiště a musí to umět prodat, musí to umět plnit. A mě těší jedna věc, že jsme šáli do toho rozestavení. To bylo to klíčové pro to, aby jsme to uhráli, zasloužili se o to a zůstali jsme v lize. A já to říkám klukům neustále. Nikdo vám nedá nic zadarmo, nikdo vám nepřinese 3 body. To, co se nevybojujete, nebudete mít, a to je hlavně o vás. Já vám dám svoji filozofii. Já si myslím, že to je právě ta disciplína, to nadšení, ten elán, ta euforie, ta dobrá pozitivní karma, kterou člověk sobě musí mít, když někam jdu, tak tomu musím věřit a nemůžu tam jít a být skeptický, už prohrávat, než ještě vlezu na hřiště. A to si myslím, že když jsme prohráli v Hradci Královým, kde jsme prohráli 1-0, tak jsme prohráli na zasloužení, a tam jsme ukázali, to byl ten první stupínek k tomu, ok, hele, my tady máme na mančaf, který hraje o ligu, který postoupil, a my tady s nima hrajeme celou party. Jo, takže to bylo fajn, to byl taky zase takový ten impuls tomu zase dál v tom pokračovat. A to se nakonec vyplatilo. Dříve než se rozloučíme, mi dovolte jednu pozvánku hlavně pro děti. Třinecká házená i díky volnějšímu sportovnímu režimu připravila na 1. červen den dětí s házenou ve sportovní hale Stars. Od 16 hodin mohou přijít děti ve věku od 6 do 10 let a od 17:30 bude hala Dokořán otevřená k vyzkoušení rychlého a dynamického sportu pro starší děti od 11 do 15 let. Vezměte v úterý 1. června sportovní oblečení, obuv se světlou podrážkou a užijte si den dětí s třineckým oddílem házené v hale Stars. Na viděnou.